Jiří Dědeček, oběžník. Předmluva. Když nám bylo 13 nebo 14 let a cítili jsme se neobyčejně staří, národ přes prokazatelné stáří cítil se neobyčejně mlád. Zatímco on procházel krizovým obdobím roku 1968, procházeli jsme my neméně krizovou epochou puberty. A tak tedy tvrdit, že naše myšlenky příležitostně oscilovaly mezi výroky ať žije svoboda a Hošková má elastickou kundu, by bylo přehnané, neboť evidentně lnuli ke druhému. Ačkoliv nám hlubší symbolický význam obou citátů, vyrytých do zdi na chlapecké toaletě, dodnes uniká, hlubší symbolický význam faktu, že prvý byl záhy zahlazen přičinlivou rukou pedagogickou, kdežto druhý vydržel až do dalšího malování, je nám již zřejmý. Tehdy jsme s jistotou věděli jen tolik, že hlasitým skandováním sloganu prvého na třídních shromážděních můžeme Hoškové učarovat, avšak zveřejněním myšlenky, jejíž je hlavní hrdinkou, zbavili bychom se šancí. Společensko-politický vývoj pak posoudil jako nemravnost oba. S rozechvěním probírali jsme se zvoláním trvanlivějším slovo od slova. Pod tíhou konečného objevu celkem pochopitelně unikaly nám zprávy o tom, že soudruh prezident vzdal se funkci generálního tajemníka strany, ponechav si pouze prezidentské obročí. Dodnes jsme se vlastně o veškerém tehdejším dění nenechali, jak se patří, zevrubně spravit, abychom náhodou do epochy pyžmové, tajemné a temné, nevnesli nežádoucí jas a kouzlo nezrušili. Bude se tedy i naše vyprávění, spadající pod symbol ať žije svoboda, hemžit nepřesnostmi, polopravdami a nebezpečnou subjektivizací, o to zodpovědnější však bude náš přístup k symbolu Hošková má elastickou kundu. Oběžník. Soudruh ředitel vešel do třídy a nebyl na něho pěkný pohled. Řekl: Děti, doba za posledních několik měsíců udělala veliký krok vpřed. A odešel s tou informací do Bčka. Doba však byla mnohem pokročilejší, než ukazoval ciferník jeho ksichtu. Kdo chodí s dobou? Chození s dobou je naší ozdobou a chloubou, poněvadž soudíme, že doba by se nezahazovala s kdejakým idiotem a troubou. Zprvu jsme se sice domnívali, že doba půjde s námi, protože jsme vše vykonávali na doby. Těšili jsme se na doby, nadávali jsme na doby, vzpomínali jsme na doby, umývali jsme nádobí a tak. Domnívali jsme se tehdy, velmi intenzivně jsme se domnívali, cílevědomně, nekompromisně, zavile a zarputile jsme se domnívali, leč nastojte, přece se nám ji nepodařilo zlákat. Snačla s jiným, anebo my nevíme, rozhodně jí to však nelze míti za zlé, ani za nějaké podobné, neboť svá nejlepší léta už má za sebou. Ne tedy ona s námi, nýbrž my s ní. Nemajíc se na vybranou, vykročili jsme s dobou. Dnes už je náš vztah tak pokročilý, že bychom se nebáli říci, chodíme s dobou, ale známe dav. Mohl by si tuto nedokonavost špatně vyložit? Kdo půjde a kdo bude chodit? Mohlo by si začít šuškat, že chodíme za ní, že za ní snad i lezeme, nerceme-li, dolézáme a plazíme se, zatímco opak je pravdou. My totiž nezřídka na dobu číháme, zkratkou si nadběhnu vše čekáme, dává si mrška na čas, ale na co jiného by si měla dávat. V tmavých úkrytech trpělivě vyčkáváme a zmíněnou dobu ze zálohy přepadáme. Pravda, zatím se nám nepodařilo přepadnout tu pravou. Nenadarmo o nás nelze v žádném případě prohlásit, toto je člověk naší doby. Nejsme její, nýbrž ona je naše. Toto je doba našeho člověka.
A když nám takto skrze smyčku čas od času provlékne hlavu a zub času buldočím stiskem drtí lítko, není divu, že se znovu chápeme pečlivě uložených oligocenních mravů a vidouce jí kvačit pryč nebo někam neodoláme. Protože co se dá dělat, my ji nesmíme prošvihnout. Výkřik z říje. Pojďte sem k nám, krásná přítelkyně, pojďte sem a držte, služte nám jako pokusný materiál a jako pole bádání, neboť dosud nemáme podrobnějších informací o dolní polovině ženy, ač nám již táhne na 13. rok. Jen s jednou, jež nosila ohon a také voněla po sírech, jak známo z imitace polibku, jen jednou kdysi bavívali jsme se na družinových vycházkách miloučkou hrou. Kdo čůral, předstíral nevědomost, pozorován. Jen s ní, když pro přesycený zrak tím více ostatní smysly hladověly, vytvořili jsme v sušárně domu provizorní ordinaci a v úloze sexuologa pravidelně jsme se střídali sudý čtvrtek, co sudý čtvrtek. Toto mlčky. Porucha. Než Helmut odehnal poslíčky zla, přeci jen depeši za vlastní přijal, bláhově zaštítěn potěuchlostí. Zlá myšlenka v syré hodnosti zavržení nemůže zajisté poletovat jak motýl, přesto však váhu jí přiložit, vinu jí přičísti. Snad nežli prstíky rozčiní pečeť, ostatní snahy jsou pozbyly smyslu, dále ať chlapeček s bytím se vyrovná nerozhodně, nelibou misí tak podoben veverce v kole. První zcestná úvaha. Proces morální očisty, periodické to hody spravedlnosti tu a tam, zdá se, rozličnými společnostmi cloumající, zvrhne se nezřídka, snad díky mlhavému vymezení kritérií čistoty, v pouhé předávání štafety svinstva. A nedosti na tom, je-li pomsta stravou, již na Korsice konzumuje se za studena, jinde soudruzi spány hltávají to jídlo natolik vroucí, že na ně nebývá pěkný pohled. Nicméně se nám zdá, že stejně jako národ, který si staletí lebedil v různých více či méně výhodných porobách, nemůže se svobody náhle nabité zmocňovat ukázněně, tiše nebo, nedej bože, s rozumem, tak ani člověk, který 20 let laskal a hýčkal svou křivdu. Oběžník. Soudruh ředitel vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled, protože se snažil tvářit jako člověk, který 20 let laskal a hýčkal svou křivdu, ale konečně smí volně vydechnout. Několikrát tedy volně vydechl a zahájil hodinu dějepisným udáním. Soudruzi děti, řekl. Po tváři mu stékala hnědá tabáková slina a na krku mísila se se slzami a vytvářela na košili pěkný podélný proužek, jako by si soudruh ředitel pro tuto vzácnou chvíli oblékl trestaneckou kazajku. Soudruzi děti, řekl, váš učitel Vícha byl jedním z těch, kdo v 50. letech páchali moc ošklivé věci. Pracoval jako dozorce ve vězení, víte? Ponechav podstatu páchaného morbidní dětské fantazii, odběhl s konfidencí do Bčka. A. Dodatek. Zastudena a také náležitě ochucena, tak to musí být.
Ono se právě zdálo, jako by byly konzumovány pouhé polotovary s útěchou nejbodřejších z nás, v nepřeneseném smyslu slova míněnou, že uvnitř se to stejně všechno smíchá. Dovnitř však nevidíme, netrápíme se tudíž pohledem na ohavnost mísení, leč konzumace zde připomínala nám naléhavě hrůzostrašný reál právě té a té chvíle, kdy jednoho ze spolužáků spatřili jsme v hlubokém záklonu solit si rozžvíkanou hmotu chleba a vajec natvrdo přímo do úst. Ej. Didaktika parva. Na den učitelů byli jsme po škole až do 10:30, kdy poslední uklízečka nalezla nás v slzách marně se bránící líbat povadlá ňadra soudružčina. Bylo jí 28, více než jedenkrát více než nám. V plynulém převodu čtla nám vybrané pasáže z díla Orgasmus ohne Ende. Ilustrace pak s dostupnou skutečností našeho korpusu srovnávala něžně. Náš trestuhodný postoj tkvěl kořeny hluboko v ústech, kde zrůdný vynález hned po španělské botě nebránil sice nezávazné řeči, této však nemohlo býti o polibku, což pak lze laskat stříbrnými drátky s rudou umělou hmotou. Od toho dne nosívali jsme rovnátko pouze na noc a na dlouhé vycházky, na nich jsme reálně nehodlali nikoho potkat, aby nás oslavy jiných významných svátků nezastihly nepřipravena. Tesáky sem, tesáky tam. Ony jsou jako dinotéria, ty krásné dívky. Jako strašlivá a divoká zvířata. Jim také stále obývá kliv vzduch, oni se usmívat musejí, taková jsou pravidla lovu. Jako dinotéria a také jako šavlozubí tygři nemohou obraně útočnou soustavou zubový skrýt, ani když se vyšrafovanýma očima zahledí na týrání malých zvířat. Kly jako bílé šachové figurky děsivých partií vyčnívají přes krvavá jelítka rtů a dívky cválají dokola, srážejíce nás na znak tou vyhřezlou krásou. Nedělají stopy, jenom úsměvy za sebou trousí jako stříbrné předměty. Tesáky sem, tesáky tam. Předu levá, holky jsou střeva, kluci jsou zlato, nemůžou za to. Dnes už samozřejmě víme, proč se píseň nelíbila Alici, krásné mamince našeho plavého přítele. Bylo třeba prohodit třetí a šesté slůvko, ale tehdy nás to nenapadlo, proto jsme ji ztratili. S odstupem 20, téměř na vlas stejně dlouhých roků, však trváme v hloubi duše na tom, že jsme krásnou maminku Alici mohli učinit hluboce šťastnou, ano, jedině tehdy v hluboké prehistorii našeho citového, aniž erotického žití dokázali jsme opravdu hluboce a vroucně milovat, jen kdyby bývala dovedla odhlédnout od irrelevantních a povrchních rušivých dojmů, rozuměj například náš věk sotva dvojciferný. Pozdního večera jsme hluboce nespali na palandě jediné místnosti jejich venkovského sídla, když tu ona, využívajíc hluboké noci, omyla se před zrcadlem. V té chvíli pocítili jsme k ní vztah tak hluboký, že rysy vrstevnice Hoškové načas zatlačeny byly do pozadí. Na zítří s podvečerní znělkou rozhlasových novin zaspívali jsme jí píseň, jak v úvodu citována. Dnes už samozřejmě víme, proč se jí nelíbila. Ale to nevadí. Alice, palice, vocucala zajíce. Oběžník. Soudruh ředitel vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled, protože na některé lidi není pěkný pohled nikdy. Řekl. Něti,
Od nynějška můžete každému soudruhu učiteli říkat pane. He? No, anebo soudruhu, kdo jak chce. A odešel s tou věcí do Bčka. Leč. Bylo, nebylo. S rozměrným poznámkovým blokem v rukou a tuštičkou za uchem číháme my, velmi tajemní lidé, na stezce, kterou se denně ubírala domů. Když ji uvidíme poskakovat po obrubníku, nasadíme výraz zdánlivé nudy, zjevně maskující vnitřní ostražitost a pak úzkou štěrbinkou přimhouřených očí zvolna obhlížíme ulici a parkující vozy. Zasmušile učiníme pár prvních záznamů. Náhle se náš zrak zastaví na poznávací značce nejbližší volhy, značce, která, soudíce z našeho viditelně sotva znatelného rozechvění, je značně podezřelá. Provedeme tedy bleskurychlý náčrtek situace a myhneme se dívence přímo před nosem. Jen koutkem oka se přesvědčíme, že nás překvapeně sleduje, mrštíme se šitkem o chodník a v kleče si zapíšeme to potměšilé číslo a další souřadnice. Potom list vytrhneme, přeložíme a opatříme zašifrovanou adresou. Ne, nikdo nás neviděl, vkládat ji do schránky. Potřeseme spokojeně hlavou a škvírou po mléčném řezáku oblíbenou melodii Na garmošku zahráli zasvištivše, ukládáme blok do brašny, z níž jsme v podvečer akce orvali potupné řemení. Jinak bychom na dívenku stěží udělali dojem, že se zabýváme rozsáhlou špionážní činností. Ani nevzhledneme, když nás vylekaně pozdraví. V papírech totiž něco nehraje. Zkoumavým pohledem přelétneme krajinu. Vida, tady to je. Jediným škrtnutím tu maličkost odstraníme a smutným úsměvem s povysunutým spodním rtem a svěšenými koutky naznačíme, jak osudné následky pro nás i zbývající lidstvo mohla taková zdánlivě nepatrná chybička mít. Ale co se dá dělat, riziko je náš denní chléb. Vydouc ten úsměv, v hrůze dala se na útěk a my jsme ji nepronásledovali. Neradi jednáme unáhleně. Po mnoha týdnech osmělili jsme se pozdrav opětovat. Samozřejmě teprve poté, co jsme si ji důkladně přeměřili od hlavy až k patě, protože v našem oboru má člověk jen jedno právo na omyl. Když jsme naznačili, že pracujeme pro jistou výzvědnou službu, pravila, že to řekne soudružce. Chladnokrevně jsme odvětili, ať se jen neukvapuje, že by nás potom velmi mrzelo, kdyby se jí a její rodině mělo přihodit nějaké neštěstí. A tehdy poprvé jsme se políbili. Defilé. Když Helmut sedí v tamtom takovém křesle, defiluje mu před očima průvod nahých zajatkyň. Jsou útlonké a mají velké, pružné, snědé prsy. Jdou pomalu a těžce. Helmut jim nevytýčil snadnou trať. Když některá klopítne, prsy se divoce kolébají a ve šťastných chvílích v páru o sebe narážejí. Helmut si myslí, že by měli zvonit. Oběžník. Soudruh ředitel vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled, protože měl chloupky na středních článcích prstů na rukou pečlivě odstraněny licenčním preparátem, jehož vůni zkaženější znali od starších sester či mladších matek. Řekl. Soudruzí žáci, mně, starému revolucionáři, můžete věřit. Kolem nás se odehrávají dějinné věci. Proces revoluční přeměny, kterým dnes prochází naše společnost, se v budoucnu stane jakýmsi vývozním artiklem s československým patentem. Jakýmsi směrodatným příkladem pro další a další společnosti pokřivené deformace z období chaotického budování socialismu. Svoboda made in Czechoslovakai. A s makaronským zvoláním odběhl předat tu myšlenku Bčku.
druhá scestná úvaha. S vývozem revoluce má se to jako s erekcí našeho plavého přítele, když v okouzlení samého počátku puberty toužil malému kolektivu v šatně plovárny Mlejnek celý proces předvésti, chvíli se rozmarně trýznil a pak rezignovaně pronesl. To je zajímavý a doma mi to tak pěkně jde. Ej. My všichni. Nedopatřením ocitli jsme se jednoho odpoledne na staroměstském náměstí, kde kousek od vánočního stromu republiky tyčil se na soklu chlapík. A zatímco vlastenecky smýšlející stařenky opodál rvali si hasáky zlaté zuby a házeli je do kasičky pod smrkem, aby naše vlast znovu nabila zlatého pokladu, který nám západní mocnosti hanebně uloupili, on hovořil a vypravoval. A my nebudeme jako až dosud nečinně přihlížet, protože konečně přišla doba, kdy můžeme veřejně vystoupit a konkrétně a adresně ukázat a říct, ty jsi to byl. A my vám slibujeme, že s takovými a podobnými si už dokážeme poradit, že je přesvědčíme, že obrodní proces není pro nás žádným zprofanovaným termínem, ale cílem, který hodláme naplnit skutky. Ale byl sám. A jak prázdnotu řešeného cíle ruče plnil skutkem svého projevu, my jsme si představovali, jak by to muselo být zvláštní, kdyby ten člověk náhle přestal davu vnucovat pocit zástupu, které za ním v každém slově stojí, kdyby odhodil štít plurálu a kdyby řekl: a já nebudu jako až dosud nečinně přihlížet, protože konečně přišla doba, kdy můžu veřejně vystoupit a konkrétně a adresně ukázat a říci, ty jsi to byl. A já vám slibuju, že s takovými a podobnými si už dokážu poradit, že je přesvědčím, že obrodný proces není pro mne žádným zprofanovaným termínem, ale cílem, který hodlám naplnit skutky. A ještě lépe skutkem, jak by to bylo krásné. Takto nám byl vnuknut nápad, 14 let ho sebou vláčíme v hlavě, vyhýbat se ich formě jako výrazně subjektivnímu způsobu výpovědi, jakož i R formě, která svou křečovitou snahou o nezúčastněný pohled vzbuzuje tím silnější podezření na autobiografii a hovořit k eventuálnímu čtenáři tak, jak je od císařů a jiných představitelů z vůle lidu zvyklý. My dva, já a my všichni. Uns forma. Vyznání. A když jsme řekli milujeme tě, milujeme a toužíme s tebou chodit, nebyl na nás pěkný pohled, jelikož jsme byli u konce s pubertálními silami, nervy, projekty, inspirací i touhou, byli jsme u konce, protože u cíle. Rozevřela se před námi propast splněného plánu, kterou by bylo bývalo možné překlenout jen bezodkladným pohlavním stykem, kdyby to bylo bývalo možné. Avšak ji dosud děsily klenby a ani my jsme si nebyli jisti, zda zřítivší se konstrukce mostní navěky by nás v troskách nepohřbila. A tak jsme jenom hleděli na její nohy v sandálech a zarazilo nás, jak obrovské chodidlo ta dívenka má, jak nechutně je ten pařád zaprášen a paličkovité prsty znetvořeny. Mateřské znamenko na tváři od toho okamžiku stále zřetelněji připomínalo bradavici a když nás hluboký pohled jejich trojbarevných očí ujistil, že se jedná o pigmentovou vadu duhovky, zachtělo se nám pryč. Ale ach, jak jsme ji předtím milovali. Ne pro nalitá prsa jako všichni ostatní, my jsme se především cítili vábení těma očima, kde v růžovém bělmu nacházely se zelené duhovky a v té barvě pod panenkami po dvou hnědých flíčcích. K roznícení vrcholné smyslnosti v souladu s věkem stačil nám jeden trojbarevný pohled anebo úsměv těžkým spodním rtem. Rádi jsme proto se dávali před ní, či za ní, vedle jsme se totiž ostýchali, nenechávajíce se bolestně vzrušovat její teplou blízkostí a vůní třeného síraniva.
Snili jsme o všem, co jí povíme, až u toho nebude svědků, a co vykonáme, abychom na sebe s konečnou platností strhli lavinu pohledu v trikoloře a úsměvu rtem, jenž vypadal jako liberecká klobáska. V hodině občanské nauky. Soudružka učitelka vešla do třídičky a nebyl na ní pěkný pohled, neboť byla tak tlusta, že jí nebylo lze standardním zrakem obsáhnout. Než se stačila vyslovit, spolužák Ženíšek poznamenal obdivně, že ona snad, nežli vejde, na hajzlu honí si kozy. Hleděli jsme soudružce na jednu z řečených, protože celý pár nedařilo se do zorného pole napěchovat a poslouchali jsme Ženíšku v barvitý popis ranní toalety jeho starší sestry, mnohem barvitější než výzdoba Národního divadla. Soudružka učitelka pootevřela krásná a rudá ústa, skoutky zvednutými vzhůru, ústa široká jako trnože našich houpacích koní. Zlověstně se usmála, takže se jí mohutné podušky stáhly k uším, k ušiskům z víci jídelních plastikových táců a zakryly nám z části výhled na tabuli. Usadila nezměrný zadek na relativně malinkou židličku, tak relativně malinkou, že tato pod převisy těla načisto zmizela, a ono to vypadalo, jako by soudružka seděla na parketách, pod pravé ňadro opatrně podsunula katedru, zatímco levé volně splývalo po stupínku do předních lavic. Rozhlédla se po místnosti oběma očima najednou a začala si ovívat levou lícní kost stranickou legitimací. Aj, to bylo zlé znamení. Ženíšek utěl vyprávění v nejlepším a pokusil se splynout s inventářem. Ve škole prasklo potrubí! Před školou stála cisterna. Ženíšek cisternu vypustil, to se nedělá. Ženíšek je sabotážník, zařvala soudružka učitelka, přitiskla mu nestvůrným palcem ouško k desce lavice a byla průkazem v rudé vazbě do týla, dokud neprorazila spodinu lebeční a Ženíšek neodprosil. A jak zvedala ruku k úderům, nepřehlédnutelná ňadra poletovala vzduchem jako veliké leklé ryby, přerážela okenní rámy a otloukala omítku až na tvárnice a z podpažní jamky rozstřikovaly se po třídě gejzíry potu. Oběžník. Soudruh ředitel vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled, neboť měl oči pláčem rozedrány do ruda, tváře strojkem vyholeny do modra, jen té bílé s prominutím třetí barvě státní, jak si se nedařilo, a řekl. Ano, soudruzi, totiž děti, přinesl jsem vám ukázat jeden obrázek. Soudruh pan ředitel rozverným kopítkem poukázal na velikou barevnou fotografii. Představovala bělovlasou karikaturu generála de Gaulla s karosérií bohatě zdobenou řády. Třída obdivně vzdychla, to nás jen zvolna opouštilo přání stát se v životě tankisty. V době, kdy soudruh generál bratrství znovu vstupuje na politickou scénu, tentokrát jako jeden z kandidátů na úřad prezidenta naší krásné vlasti, cítím povinnost vytáhnout z nejzazších koutů svého nitra příhodu, která mne s ním úzce svázala a která pro mne znamená víc, než si možná budete umět představit. Dojatě se vysmrkal, jinak nedešifrováno. Proto jsem ji dosud nikomu nevyprávěl. No, tak tedy. Bylo to těsně po válce. Šel jsem s nějakou věcí na ministerstvo a jak tak vystupuji po schodech nahoru, zvednu hlavu, a koho to nevidím, jako soudruha armádního generála bratrství. Dovedete si představit to překvapení. Já jsem se podíval na něho, on se podíval na mne, tady někde u srdce mě to soudruzi děti sevřelo, chvíli jsme nevěděli, co říci. Ale potom... On rozpřáhl náruč a zvolal, Josefe! A já jsem taky rozpřáhl náruč a zvolal jsem, Chlodvíku! A dál již nebylo třeba slov. Ještě jsme netrpěli tak těžkou alergii na libový patos, to jen nepřítomnost smyslu způsobila, že nezaplakala ani největší kráva,
ani nejzarytější šprt. Jen soudruh ředitel uronil rozsolovitou pedagogickou slzu, rozmazal jí po stupínku polobotkou a odešel s příběhem do Bčka. Dueli. Jakýsi nikoli přímo neduživý, přeci však jen trochu zakrslejší druh nejmladšího z bratrů Odulých posměšně na nás chodbou pokřikoval, že za ní lezeme, zatímco on už jí dávno mrdá. Vyděšení spíše podivnou slovesnou vazbou, nežli jádrem informace, udeřili jsme hrbáčem vší silou do obličeje a když upadl, skopali jsme ho, byla to rozkoš. To podruhé v životě praštili jsme blížního do držky. První náš úder obdržel předškolní ještě spolužák Prošek. Dobří přátelé z nejmenovaných kruhů právě nás seznámili s denotací výrazu prostitutka a my jsme celou cestu ze školy šířili osvětu mezi vrstevníky. Prošek pohrdavě pravil takovou věc, že nám mohl říci už dávno, totiž že prostitutka je ženská, naše matka je taky ženská. Svitla nám příležitost pro pěkný experiment. Jak to tedy, Prošek, vysvětlíš? A chlapeček se usmál, jistě bez zlého úmyslu, jenom uchvácen hrou prostinké logiky. Vytěli jsme mu takový políček, až mu praskl bubínek a v dlobách za vlasy vláčeli jsme ho loukou. Ještě dlouhé měsíce prožívali jsme pověsti nebezpečného rváče. Již toto její trojbarevné oči viděli, ale jen z pravěku oddávala se žena vítězi. Již toto její trojbarevné oči viděli, ale jen v pravěku odávala se žena vítězi. Zde ovšem na dlaždicích leží subtilní přítel mladého Odulého a svíjí se. Její trojbarevné oči registrují a my se zachvíváme předčasnou pýchou. O příští přestávce přiběhlo za námi Odulé mládě a komentovalo svůj příchod celkem již zbytečnou větou. Ještě jsem tady já! A umístilo nám, ač o rok mladší, hned v úvodu konverzace tak fundovaný úder na bradu, že jsme pokračování odmítli a odebrali se do třídy pod dohled pedagoga, považujíce tím celou záležitost za poněkud potupně sice, leč ukončenu. Druhý den ocitli jsme se náhle v drátěné kleci suterénní šatny, za vlasy držel nás Odulý prostřední a chystal se na nás uplatnit zákony teroru zavedené na ZDŠ svým starším bratrem. On již vyšel a nyní třetím rokem studuje Pankrác. Zákony jsou to jednoduché. Bude nás mlátit do břicha, pokud ho to neomrzí. Zahájil frází, která předem zbavovala viny. Se sprej včera sral na mýho malýho bráchu! A nežli jsme se stačili ponížit natolik, aby mu bylo odporné do nás tlouci, dostali jsme strašlivou první ránu. Zde, tváří v tvář fyzickému násilí, jasně jsme si uvědomili, že člověk je v bolesti zbabělý a že na hrdinství v takto vypjatých životních situacích nevěříme. A když jsme si problém s nitrem filozoficky vyřešili, padli jsme na podlahu a v slzách objímajíce od úlého kolena zapřísáhli jsme ho, nechť dále nebije, protože jsme slábi. Velen pak, nejchytřejší z chlapců šestých tříd, všestranný atlet, nositel svalstva A, hoch zářivého úsměvu a povahy přátelské, čestný, obětavý, v kolektivu oblíbený, takový vystoupil na naši obranu, zřejmě drásán tím podupaným lidstvím. Po nezbytné výměně zdvořilostních chvatů mrštil Odulým ozem, usedl na hrudník a ruce ku dlaždicím přiklekl vítěz. Představa octi bohužel mu nedovolovala být ještě chvíli poraženého do obličeje či kopat do břicha a tak, když se zvedal, ruku soupeři sportovně nabíze je pomocnou, onen podtrhl mu nohy, nacpal jeho lebku mezi svá kolena a zaklesnuv nárty levý opraví, jal se ve smrtícím lisu drtit velenovu bystrou hlavu. Aniž jsme vyčkali, že tato zapraská ve švech a ozve se nelidský řev, odešli jsme domů. A řekneme-li nyní, že pohrdavý pohled jejich trojbarevných očí zabolel nás více nežli sama rána pěstí, je to jen taková nadsázka, již bychom rádi zpětně vyspravili svou pošramocenou morálku. Sen.
Když se Helmut mstí, celé houfy těl pořeže nožem a toho, co hlídá molo, zezadu bodne do ledvin. Zčepelí v těle skopne ho do moře a sám se snaží uplavat hustou medovitou vodou. Ale už je jich plný břeh a už se tam tísní. Ten zakrslý snímá harpunu a zatímco míří, Helmut si představuje, jak mu hrot s protiháčkem vniká do masa. Přál by si, aby to bylo stehno, nebo rameno, kde kousek hmoty může postrádat. Ale jen zaslechne zasvištění, ví, že to bude hlava a že se červeně rozprskne jako nakopnutý meloun. Oběžník. Soudruh ředitel vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled. Kaštanovým chrupem se usmál do míst, kde tušil kolektiv. Řekl, žáci, děti, soudruzi, dnes naposledy vyjdete hlavním vchodem naší budovy, abyste po prázdninách nastoupili některé do učebních oborů, jiní na střední školy. Otevřou se před vámi nové perspektivy, najdete si nové přátelé. Chtěl bych vám proto nyní připomenout, že celý náš národ, celý náš stát ocitá se dnes v podobné situaci. Vítá nové perspektivy, hledá si nové přátele. Víte, my dospělí sledujeme tento proces od samého začátku s úzkostí a nadějemi, s nadějemi i úzkostí. Ale na vás pak bude, abyste na základy, které my v těchto dnech pokládáme novému životu, jednou vystavěli dům. A tak stejně jako ze srdce přeji úspěch národu jako celku, přeji ho i každému z vás. Nás tato slova v tiché úctě nepozdvihla, ale národ je i Bčko. V pohnutí tudy odběhl. Myšlenky vyjádřené slovy. Po stěnách učebny probleskovaly podivně se tříštíce trýznivé zvukové fresky. Prvou z nich ohavným chlupatým jazykem krátkozrakého skřeta zblízka sám soudruh ředitel maloval jako štětkou, když pro lepší orientaci v Karibském moři jména ostrovů Kuba, Haiti, Puerto Rico bolestnou zvukomalbou Čuba Hajdy pod korito se nás naučit vyvolávat pokoušel. Sám nad učitele národů, jako ředitel těchto, vdrásal se do bílých prostor nezahladitelně a to pak dále. Kdo má žízeň, ať si dá nohy křížem. Když to není pravda, tak ať je to hradba. Když máš hlad, tak ho hlaď a říkej mu malej. Kdo chce kam, pomozme mu tam. Do prdele ham. Je to věta, protože je to myšlenka vyjádřená slovy. Slova, která způsobují bolest od A až do Z. Achich. Ajta, krajta, aťa, bambula, baštipán, bašťoun, baťoch, beruš, birlibán, blinkat, blout, břich, bumbat, bzdít, bzinka, cintat, cukrle, cukrouš, cvikýř, čížat, čůňačinky, drahoš, dicinky, djoubat, djuzna, evža, fáfa, fiflena, fiškus, fouňa, gatě, halama, heduš, hnidopich, hnípat, hoša, hovínko, hovňousek, chytrolín, irča, ivoš, jaruš, jendulka, jikrnáč, jova, ju, kája, kaňhat, kníkat, koštnout, kýčař, lajdat, lep, lidičky, lichometník, lilipután, litránek, lochčit se, louda, maruš, milánek, miloš, milouš, mimoň, mistříček, mus, ňouma, ňuňuňu, opruzovat, ořití, OK, pája, pišišvor, plastelína, plkat, podbříšek, podvěsek, poštěváček, pošušňáníčko, pryskýř, přeprška, přídice, publicistika,
Radílek, Rejpal, Rovnítko, Řezavý, Říhat, Říť, Slin, Slinta, Struma, Svrbět, Šizuňk, Škaredit se, Šklíbit se, Škrkavka, Škudlit, Škvířit, Šlem, Šlejška, Šmodrecha, Šošolka, Šounit, Štířit se, Šukat, Tlachat, Treperenda, Ťuťuťu, Umrněný, Vyzunknout, Vyžle, Záděra, Zdířka, Zubit se, Ždibec, Žižlat, Žoužel, Žužu. Na co myslíme? Nemajíce dostatek času, abychom zde náležitě pojednali o prostoru, ani dostatek prostoru, abychom zde náležitě pojednali o čase, tážeme se alespoň, co budeme dělat s tou hmotou, na kterou si právě myslíme. Jak jsme ještě neřekli, hrůza nás ovanula a ovívá nás stále. Schovívavě ovívání povídáme, na co to myslíme. A hned studem klopíme oči. Víčka se s rachotem přibouchla. Hladový, hlodavý žalářník svědomí zacinkal nerozborným svazkem klíčový. Je nám horko studem, jaký paradox. Začínáme tušit, iluze mizí. Lze-li se zlobiti, mizí-li iluze. Ach, máme jiné starosti. Rdousí nás realita hmoty, na kterou si právě myslíme. Rdousí nás jako ta pověstná vamberecká krajita. Kobra. Zdráháme se uvěřit tomu, co říkáme. Zdráháme se říct to, čemu věříme. Hrůza nás přestává ovívat bez výstrahy. Už vidíme kořeny své roztržitosti, leč popravdě řečeno, není se na co koukat. Hochovo oko se nekochá a přesto, halo, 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 voláme na tato ňadra, že budeme váš pejsek. Tady je vodítko, není, pardon. Ale tady, zde je zaručeně Perzián. Není. Pardon, o, do které hrsti vzali jsme to oči? Ach, má je neskušená levice. První zkušenosti naší levice. Dostali jsme povolávací rozkaz k holiči. Pane, jak jsme se tam netěšili a jak se nám tam líbilo. Protože jsme od malička milovali takové situace, kdy se o nás osoby opačného pohlaví otázkami zajímali, fyzicky starali. Ta rozkoš, kdy nám ještě po letech gymnaziální láska kladla otázky podle časopisu 100+1 v testu, umíte se rychle rozhodovat, jak slastně jsme váhali. Všechny okamžiky chudších odmocnin fyzického štěstí vracely nás až do druhé třídy ZDŠ, do hodin tělesné výchovy, kde mladá soudružka jednoho po druhém kontrolovala hochy, zda mají pod červenými trenýrkami ještě plavky, aby jim, jak svým měkkým jihomoravským akcentem varovala, nebylo vidět až kamsi. A my jsme žádné plavky neměli a ona nám tam položila ruku a říkala: tak, takhle ne, děcka, takhle ne. A my nevíme, jak dlouho to trvalo, ale bylo to velkolepé, bezedné a šeré. Škoda, že soudružku tak záhy izolovali, jen za její éry prožívali jsme orgasmus i při šplhu na tyči. Zde ovšem mladá a ošklivá holička s uhrovitou pletí a mastnými vlasy nás jen chvilku obcházela s obou stran, jenom chvilku kolem toho křesla, v němž jsme seděli zapřeni křečovitě jako u zubaře, rukama hřbety vzhůru, svírajíce pevně opěradla, jenom chvilku. A pak zleva, rozkročmo usednuvši na opěradlo levé, jela se křížem opracovávat pravou půlku naší lebky. Abychom tu šťastnou náhodu nezaplašili, neboť jsme věc přirozeně za náhodu měli, až po letech nahlížíme, že to cvakání nůžek mohlo být formální, seděli jsme bez hnutí jako ten, který probudil kobru a ona se nám vlhce sunula po předloktí. Cítili jsme skrze tkaninu to žhnoucí mokro i ta místečka na stehnech, na něž už trojúhelníček nepatří a jež nevíce než před 3 dny byla kultivována stejným depilačním preparátem, jaký používal soudruh ředitel na střední články prstů. Měli jsme zavřené oči,
Slyšeli jsme její zrychlený a cítili její bezvýrazný dech a po noci nám stékaly kapičky potu. Cvakání nůžek ustalo, její tělo na hřbetu ruky stěžklo a těžklo, stydká kost bolestivě masírovala zápěstní šlachy, byl dusný červencový den. A náhle, jako když utne, byli jsme mizerně ostříháni a odesláni domů. To se poprvé levice zapojila do bojů. Vlasy. Když má Helmut krátké vlasy, pohybuje se cílevědomým krokem a čelistní svaly má stále napjaté, úžasnou koncentrací vůle. Ale s dlouhými vlasy chodí po otevřených silnicích, kde vane divoký vítr od kamionů a Helmut pláče s motory, dívá se na sebe a představuje si, že hraje roli v takovém filmu, jak mladý muž jde po ulici a pláče a kolem burácejí kamiony. Dlouhých vlasů se tak či onak zmocňují zuřivé porivy a je to slast, když zrovna nepoprchává. Oběžník. Pan ředitel vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled, jelikož se usmíval a z úst mu kapala krev. A my, děti, jedno po druhém přistupovali jsme a namáčeli prstík v kalužince u jeho nohou. Psali jsme po bílých zdech hned pod citát Hleďme my sobě své mateřštiny, v ní je vzdělanost naše. Psali jsme Ať je svoboda a Hošková má elastickou kundu. Psal i repetent Leibl, psala i premiantka Adamová. A pan ředitel se usmíval a pokyvoval hlavou. Jen pište, děti, pište, dneska je to naposled. A když už byl úplně bezkrevný a my jsme měli prstíky do kostí odřené, přišel školník se školníkovou a tloukli pana ředitele, dokud nezačal znovu krvácet. Pak ho přenesli do Bčka. Třetí scestná úvaha. Kdežto aktivní rezistence spočívá podle našeho mínění přinejmenším v partizánském způsobu boje a znamená pro rezistenta reálnou pravděpodobnost smrti, rezistence pasivní má tu výhodu, že všechno se dělá jako dřív a nesouhlas nosí se v srdci. Je zde tedy naděje takřka stoprocentní, že rezistent dožije se smrti sešlostí věkem a žádné jiné, aniž by doba valně změnila rysy. To máte jako bojkotovat Čtvrtohory. Ej. Alibi. A tak tedy my, mladiství, pasivní rezistenti, kráčíme na truc okupantů po své každodenní práci, jako by se nic nestalo. Míjejí nás obrněné vozy, tanky a nákladní automobily s rudými hvězdami o pěti cípech, reflexivně to podmíněnými symboly dobra. A my, ne ze strachu, že by usměvavý Kyrgyz vystihl naše hluboko ukryté odbojové úmysly a vystřelil, ne, to se nám spíše vybavuje obrázek z učebnice dějepisu pro všechny ročníky Praha plačíc vítá své osvoboditele. My v reakci vskutku bezděčné vytrčíme levou paží nad hlavu a rytmickým pohybem předloktí a zápěstí provádíme pohyb, který by si vojsko dle našeho dodatečného přání mohlo vykládat jako srdečný manuální pozdrav, který bychom však v případě nutnosti mohli všetečnému pozorovateli vlastenci objasnit jako ranní odkrvování paží. A 2, 3. Je ráno 21. srpna 1968. Nápis na stěně jásá. Ať je co svoboditel, začnem syn akupant. Místní písmák vstával zřejmě brzy.
Oběžník. Pan učitel angličtiny vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled, neboť na místo černé pásky šikmo klopou tažené, jak velela národní hrdost, celý se smuteční šerpou opásal. Z levého ramene na pravý bok a pod stehnem úzel šup šup. Ale my máme mít přírodopis, volali ukázněné studentky z prvních řad. Pan učitel pohlédl smutně na třídu a dal nám všem okusit své strašlivé únavy. A pak řekl, promiňte, studenti, asi jsem se zmýlil. Promiňte, jsem tak unaven, celou noc jsem stavěl barikádu, promiňte. A z posledních sil zavřel sebou a odešel se zmýlit do Bčka. Čtvrtá zcestná úvaha. Povíme vám krátce o magických praktikách tajných podolských kroužků, vyznavačů bílé barvy latexové a vymítačů čerta ďáblem. Naproti našemu domu stála stěna bránící jedné z kavčích hor v Sesuvu. Jistého dne se na ní objevil nápis Lenin prasní, Brežněv sašol s uma. Němá barikáda. Za letních nocí nám otevřeným oknem do pokoje doléhala nesrozumitelná železniční hlášení ze smíchovské strany, ano i velké dunění vlaků. Avšak příčinu nového vzdáleného hřmotu jsme určit nedovedli. Vyhlížejíce ze všech oken, co jich náš kravínovitý dům měl, v chmurné předtuše pátrali jsme především po nebi. Tam se vedou moderní války. Až náhodný pohled přes žluté lázně a pod barandov objevil nepřetržitý pohyb mrňavých zelených plechoviček, pliznoucích v oblacích prachu. Vida, vida, jak to rachotí. Navzdory událostem odebrali jsme se čekat, jak by laterálně usneseno, k mostu na Veslařský ostrov. Stálo před námi první vážné randevu. Budeme pít alkohol, kouřit cigarety také a pohlavně se stýkat, jako to mladí lidé dělávají, když rodiče nemají doma. Čekali jsme mnohem déle, nežli usnesení předpokládalo, omlouvajíc se téměř již hodinové zdržení slečnino vzdáleným bydlištěm a zajisté též pokurvenou dopravou, neboť tanky mají přednost. Konec konců s čekáním roste chuť, ono není kam spěchat a přechod na lože vůbec budíš povlovný. A také nitro plné odbojových myšlenek a prsa opletená trikolorou s černou páskou šejdrem k tomu jednoletému výročí dávala nám co chvíli zapomínat na trýzeň nedochvilnosti. Když jsme se konečně odhodlali telefonovat, plaše se do sluchátka vyslovila, že tatínek, vysoký činitel kabinetní, nedovolil, řka, jako vždy skvěle informován, že venku se schyluje k občanské válce. Poradce, hovado, doma jí zamkl a odešel konsolidovat. Tramvaje do Střešovic jezdily normálně, rovněž tanky. Osu přesunu neplánoval žádný diletant. Na náměstí, tehdy znovu Krasno armějců, jsme přestupovali. Jízdenku na plošině vlečného vozu perforoval nám průvočí jen o něco málo starší, jen o něco více spoutaný trikolorou s o něco černějším přes. Vrátil nám jízdenku, chlapsky stiskl ruku, podíval se nám zpříma do očí a řekl drsným hlasem. Ak co, je to tam zlý? Ani nás nenapadlo po prvé vrstvě jeho dotazu sklouznout a opáčit, kde, protože jsme náhle jasně viděli, že on právě hraje ve filmu Němá barikáda a že by se mu velice líbilo, kdyby odkud si kulomet krátkou dávkou zaštěkal a on padl na podlahu s čelem přesně uprostřed prostřeleným a s nepatrnou kapičkou krve vedle otvoru po kůlce. Jinak neznetvořen a pokud možno již znenuceně zatlačenýma očima. Mohli jsme ho však potěšit jen mužnou odpovědí, když scénář filmu jsme slovo od slova reprodukovat nedokázali. Je to v prdeli jako všude,
Ale to jsme se již v myšlenkách plně soustřeďovali na její ňadra, jak jsme je znali z meziknoflíčkových průhledů, bílým dresem s modrým lemováním, a velmi jsme se těšili, neboť z pouhého průhledu ulicemi města a očima lidí dalo se předpokládat, že konsolidace zabere soudruhu jejímu otci jednu celou noc. Král vysílá své vojsko. Slomozem míjejí Helmuta pásoví lidé a cestička za nimi značí bílý vůz. To není žádná hra, řekne jeho malá přítelkyně. To není žádná hra, když nikdo neumírá. Helmut se za smrt v uniformě nestydí. Také mu padne jako ulitá, také se do ní všem měkoučké bezpečně skryje. Dívá, jakou já zanechám na zemi stopu. A vida, ach, krvavé šlápoty, ťap, ťap, ťap. Malá přítelkyně zatleská. Král vysílá své vojsko. Vyšší princip. Pan učitel angličtiny vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled, neboť štkal, jako všichni čestní lidé v tuto hodinu, nad osudem národa. S obličejem pokrytým hleny řekl: Studenti! A my jsme v dramatické pauze skrze tu defektní vizáž viděli, že pan učitel právě hraje ve filmu Vyšší princip a že by také rád, jako pan Smolík, prohlásil, že vražda na tyranu není zločinem, abychom mohli jeho odvahu ocenit povstáním jako jeden muž, leč to by bylo nemístné. Ještě váhal. Ano, studenti, přicházíte na naši střední všeobecně vzdělávací školu období srovnatelné svou tíhou snad jen s nacistickou okupací hitlerovským Německem. Respektive chci říci hitlerovskou okupací nacistickým Německem. Ironickou shodou okolnosti právě synové těch, kdo nám před 23 lety přinesli svobodu, vtrhli dnes do naší země jako okupanti, frachové a sprostí zloději. Oh God! Situace je fašná a vy jste dospělí lidé, nebudu vám tedy nic zastírat, ano. Svět se opět ocitá na pokraji válečného požaru. V centru pozornosti stojí Československo, ta malá země v srdci Evropy. V těchto těžkých dnech a hodinách i na vás jsou kladeny náročnější požadavky jako na budoucí inteligenci národa, protože právě vy, ty, budete jednou muset ve stavbě pokračovat tam, kde byla tak hanebně přerušena vojenskou intervencí. To je vaše povinnost vůči příštím generacím, jo? A tedy, yes, ano, věřím, že si spolu budeme rozumět. A já apeluji na vás, na vaše studentské svědomí a čest, abyste se sitra, jako jeden muž, bez výjimky zúčastnili protestní studentské stávky. Strike, yes, that's all. A odešel apelovat do Bčka. Národ jako dělo. Kráčeli jsme tedy ve smutečním stávkovém průvodu Prahou. A když jsme byli u zdí židovského hřbitova, rozezněli se zvony týnského chrámu a celý průvod podvědomě sladil krok podle úderu. Alespoň si myslíme, že tak procesí učinilo podvědomě, jelikož nikdo se s tím viditelně nepotýkal. Jenom my jsme pořád ten správný krok nemohli chytit, jenom my, protože jsme nikdy neměli valně rozvinutý smysl pro rytmus, ani tanec nám nešel. A tak? Když se na nás otočil přítel brunec s planoucíma očima a pateticky zadrhávajícím hlasem, pravil: Ty vole, to je národ jak dělo. Nemohli jsme se ani cynicky usmát, tak jsme se styděli. Zatímco celý národ zde kráčí jako jeden muž, náš krok pleskne vždy o chvilinku jinak. No což,
Výjimka potvrzuje pravidlo. A. Pátá scestná úvaha. Pomiňme fakt, že některá pravidla jsou potvrzována tolika výjimkami, že se naskýtá otázka, jsou-li to vůbec ještě pravidla, a tašme se raději, čímže je potvrzeno samo pravidlo o tom, že výjimka potvrzuje pravidlo. A tu docházíme k závěru, že právě tou výjimkou, kdy určité pravidlo ke svému zdůvodnění žádnou výjimku nepotřebuje. A proto zmíněné pravidlo nemá v praxi žádný význam. Ej. Nesouvislý postřeh. Na Veslařském ostrově se nestávkovalo. Převládl oportunistický názor, že nebudeme-li trénovat rudé armádě osvoboditelce, tím žádné těžkosti nespůsobíme. Jenom vedení klubu vyvěsilo na věž široko daleko viditelnou československou vlajku na půl žerdi na místo praporu ČSTV. Když pak sovětský tank odejel od Národního divadla severovýchodněji, měli jsme za to, že není možné, aby nás nadále vzdělávali pedagogové, kteří v krytech s námi odbojové písně zpívali, byť jen nenápadné brumendo, aby nás nadále trénovali trenéři svévolně půlící žerdi. Nic však nenosvědčovalo tomu, že by se chystala nějaká výměna. Konec konců soudruh prezident je také stále týž. Zvolili jsme ho, abychom ho měli. Dementi. U Národního divadla nestál žádný sovětský tank, nýbrž sovětský pásový motocykl, poměrně řídké zjevení v dějinách vojenské techniky. My jsme se na něj cestou do SVV Eš nejen bez opovržení, leč i zálibně dívali. To nás jen zvolna opouštělo přání stát se v životě tankisty a pásovými motocyklisty. A když jednoho dne zmizel na důkaz úspěšně probíhajícího konsolidačního procesu někam k Mladé Boleslavi, velmi nám scházel. Náhle nebylo nám v městě na co koukat. Oběžník. Soudruh učitel angličtiny vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled, neboť měl tvář zdeformovánu do majestátního výrazu a marně se snažil nezbrunátnět. Věnoval 30 minut heroickému kousku eskamotéreskému, vyzdvihoval výhody socialistického zřízení proti kapitalistickému. Případy do očí bijícího prvenství komentoval bodrými průpovídkami. Aha, tě v kabátě, pickozu do vazu, ergo kladívko. Aby ukázal ultralevicově orientovaným spolužákům vysoce postavených ultralevicově orientovaných otců, že je vlastně navzdory aprobaci člověkem z lidu nebo tam odněkud, jedno každé uprchlé of course zpět z povětří lapal, žvíkal a polikal. Jednomu každému studentu adresně do očí nahlédl, abychom viděli, že on se našich pohledů nebojí, my se nesmíme bát těch jeho a všichni společně pak musíme překonat bezdůvodný strach z úplně nových pohledů na situaci. V závěru hodiny uznal svůj omyl, rozplakal se a ještě když ho odnášeli do Bčka, křičel, že s těmi, kdo nepochopí, si už strana poradí. Cynismu. Oné teplé dubnové noci hleděli jsme s milovanou bytostí do vltavských vod, ale racky jsme nekrmili, ani kachničky z Žofínského mostu. Když nám sdělila, že nás sice má ráda, ale že je to něco jiného, jelikož hlavně je jako ostatní zamilována do pevného soudruha učitele angličtiny, protože je skvělý. Toto, když nám nahlásila a očekávaná scéna z naší strany ne a ne, ona řekla,
Víš, ty jsi vynikající přítel. Zůstaneme přáteli, chceš? Ty jsi, jak říkají Angličané, neobyčejně cool. Jak by se to asi řeklo česky? Navzdory nejhlubšímu přesvědčení pomysleli jsme si pickozu do vazu a pravili jsme, že pozorování hladiny dnes už asi žádný požitek nepřinese, prezervativy, že už pravděpodobně nepoplavou, tak, abychom šli. Durex, jak říkají Angličané. Tu máš čerte pekáč, vlastně kropáč. Loučení. Stojí Helmut na vyhlídce na letištní věži a není na něj pěkný pohled, poněvadž spáchal harakiri. Uzavřeli teď oči, bojí se, co nahmatá, až příslušenství v představách prosije prsty. I hledí odhodlaně k modravým obzorám, střevovým větřík mu vane a hrá si s apendixem jako kotě s vázankou. Chlapeček tuše, kudy kam nervy vedou, zívnutím snaží se zaplašit nudu. Huš sliská, čekám zde na bolest, huš! Ach, jak je nepatřičný, jako bulhar v Peugeotu. Brano zavírá samo. Nikdy jsme neotrhávali lístičky kopretiny, má nás ráda, nemá, ani vagonky jsme nepočítali. Dáti se takto v celé všanc náhodě se nám příčilo ano, ta absence velikého principu vůle. Avšak vyběhnout do prvního patra, nežli se dole u domovních dveří zaklapne brano docela samo samotinké, to je již osud částečně vložen do našich rukou. Mrzuté by bylo se přeraziti, leč stihneme-li, její cílený cit nás nemine, jakož i vše ostatní, cokoliv si budeme přát. Stařičké brano však unaveno věčnou brzdou fungovalo už tak rychle, že zvuk zaklapnutých dveří stihl nás bez dechu nejpozději v mezipatře. Až jednou. V marném souboji schody po čtyřech berouce a švihem okolo zábradlí ocitli jsme se u dveřích bytu závratnou rychlostí nic. Tu nám bleskl hlavou ještě jeden úkol fatálního významu. Čím dále dovedeme operaci s klíči ve smyslu odemykání, tím krásnější přání pohlavní budou splněna. A být již odemčen, snad jsme se nepřeslechli, běžíme k oknu a vyhlédáme. Hle, dveře stále pravouhle vychlípeny, jako ve vteřině startu, přestárlé brano dosloužilo, mrtvě splihla ručička olejového pístu. A tudy pak na nešťastnou lásku a jiná nesplněná přání. Oběžník. Soudruh učitel angličtiny vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled. Nechal si, pravda již kliden, konsolidovat hlavu i zvenčí, a to na ježka. Vlasový porost prsty pravé protáhl, levou nám do srdcí ukazoval. Ty, ty, ty a ty, vzpomínáte si, jak jsem vás napomínal během takzvané studentské stávky? A aby se ultralevicově orientovaným spolužákům zjevil v kýženém světle, zohýbal tvář v ironické grimase. Běda však. Oslůvko dříve, než bylo třeba, zazměly výsměšné úvozovky, hroutíce se tak ve vlastní opak. Šestá scestná úvaha. Zatímco dřív jsme možná věděli, co teď, teď už jenom nevíme, co dřív. A jen občas víme, co potom, jenže když pak potom přijde, nevíme již, co jsme viděli předtím, než se to potom stalo teď. Rozhodně však ani s tím, co jsme viděli dřív, jsme nevěděli, co dřív, tak jako s tím, co víme teď, stejně nevíme, co teď. A tak zbývá jen doufat, že až to všechno jednou přičteme k tomu, co budeme vědět potom, dozvíme se konečně, co teď, aniž bychom tápali, co dřív. Ale co potom? Ej.
Oběžník. Soudruh učitel angličtiny vešel do třídy a nebyl na něj pěkný pohled, neboť vytáhl z kapsy bílého pláště zelený kapesník a jel se v dojetí smrkat nadmíru hlučně, střídal dírky. Už se zdálo, že je vše v pořádku, už skrze látku malíčkem pravé ruky obě díry dopucovával, už jsme čekali, že orgán opět rozbalí a zelený chuchvalec do kapsy uloží, už byla ruka na cestě s bohem a šáteček, když tu, jako by si celou věc sama rozmyslela, vrátila se a strašlivá vábnička ještě jednou vydala svůj tón. Ozvalo se hvízdavé zabublání, jako když bratranc vycucával lahodnou míchu z pečinky králičí páteře. Soudruh profesor si vysmrkal mozek. Překvapeně zahleděl se do kapesníku, povytáhl obočí, pokrčil rameny, pohodil hlavou, jak lehce to nyní šlo, a pokračoval ve vyprávění. To se vypere. Brainwashing. Nářek poražený. Kdo jsme, o, abychom mohli vítězit? My, nositelé muskulatury B a průměrného prospěchu, předčasně propuštění pacienti ortodoncie, zpozdile mutující tichošlápkové, ješitní nešikové a zasnění zlodějíčci, odkud ta odvaha toužit po nejvyšší metě? S myšlenkou zde zápasíme jako z hady, spocená čela, světu se bráníme bezmála geniální čarostřelbou vedle, ale ach, nabito je chmířím. Jak rádi sdíleli bychom odhodlání způsobovat bolest, jak hrdě rozsévali křivdu, také hrůzu, ale kdo se kdy hrozil malých a křehkých chytrniček? Uá, levým řevem ze sna budíme soucit a smutné oči k pláči, ale kde slzy? Pouhá trest marnivosti, zaplaví mělčiny nitra, chystajíc laskavé stroskotání. Setrvej, ó, slastná prohro. A. Sedmá scestná úvaha. V ideálním případě bychom neměli dělat nic, co nemá smysl. Ve skutečnosti je tomu ovšem docela jinak, jak ostatně dokazuje i tato scestná úvaha, která by mohla mít smysl právě jen v ideálním případě, ale tehdy by zase neměla, proč nás napadnout. Ej. Oběžník. Soudruh výjimečný docent lokálního zpravodajství vešel do posluchárny a nebyl na něj pěkný pohled, neboť byl do zlatova opálen sluncem, buclaté tváře v té barvě stínováním ještě více vystoupily a zatlačili do pozadí ústa, připomínající nyní na nejvýš letní dámskou řiť. Byl však již pozdní podzim a soudruh docent nenechal nás dlouho tápat, kde si tak osmahl, řekl příběh. Příběh. Soudruzi, vím o revizionistických tendencích, které v některých z vás, zejména v těch starších, dosud přežívají. Přestože je to spíše problém vyšších ročníků, rád bych nejprve s vámi tak nějak otevřeně pohovořil o světové socialistické soustavě a tomto nejpokrokovějším společenském řádu v dějinách lidstva a světa vůbec. Na dnešním semináři budu vám nejprve tedy vyprávět o zemi, která za posledních 10 let zaznamenala snad největší skok vpřed. Ano, byl jsem na Kubě. S úsměvem vychutnal to ticho. Soudruzi, věřte mi to nebo ne, ale kamkoliv jsme v doprovodu nejvyšších kubánských představitelů zavítali, všude se pracovalo s nejvyšším nasazením. To si u nás, soudruzi, ani neumíte představit. Čím vyšší představitel, tím vyšší nasazení. Visela přímo úměrná námitka ve vzduchu jako pavučina a soudruh docent ve snaze vysmíčit strašlivě se do ní zamotal řka. Možná, že v některých vašich námitkách, soudruzi, přeci jen zrnko pravdy je, ale dovolte mi oponovat jedním krásným příkladem za všechny. Navštívili jsme se soudruhem Kastrem také jeden z cukrovarů,
nedaleko Havany. Kubánští přátelé nás upozornili na vysokou efektivnost tohoto podniku. Tak tedy, představte si, že tento gigant zpracovávající třtinu potřebuje ke svému provozu 2 megawaty, ale tím, že třtinový odpad ihned spaluje v přidružené tepelně elektrárně, vyrobí celkem megawaty 3. Čili co se týče elektrické energie, nejenže je soběstačný, ale ještě celý 1 megawatt, že odevzdává dokonce do státní sítě ve prospěch celé společnosti. A to si představte, že tento podnik, soudruzi, nepatří na Kubě ani zdaleka k nejmodernější. Ten postavili tamnější soudruzi v roce 1958. Ano, základní kámen položil soudruh Batista vlastníma rukama a odešel deformovat vyšší ročníky. Oběžník. Docent, doktor, profesor s litováním úřadu, jinak mimořádný soudruh, vešel do posluchárny všecek uondán a nebyl na něj pěkný pohled tak silně, že se nám to už ani nechce specifikovat. Řekl. Souzi, soušky. Blíží se svátek práce, tedy ano, průvod. Já vás samozřejmě nebudu ničemu nutit. Mě také nikdo k ničemu neto, chci říci, mě také nikdo k ničemu nenutí, že? Já jsem to vždycky dělal dobrovolně. A jestli se to někomu nelíbí, my ho zde držet nebudeme. Základní základnou, čiže tedy základní zásadou, stěžejním principem našeho systému je demokracie, že? Ať si to říká, kdo chce, co chce. A my k ní nebudeme nikoho nutit, rozumíte? Hluboce demokratický charakter naší lidové lidovlády tkví právě v tom, že je nepovinná. Jo. Tak tedy sraz je v ulici politických vězňů v 7.30 a no nic. A odběhl s tím oznámením do vyšších ročníků. První máj. Po ulicích válejí se sváteční odpadky, adresně úlomky a útržky obou konců mávátka, polystyrenové písmeno z transparentu, kelímek od čehosi a obal, tácek od vůřtů. Jen hořčici pečlivě někdo slízal a rovněž portréty význačných osobností zde nevidět. Bude-li poledne, tedy ne podle slunce, ale tak to musí být či nebýt. Sám kráčí po mostě zadumán a krokem pomalým ponořen do svého velikého váhání a o jeho tíhu v něm samém současně nadlehčován podle dosud platných zákonů. Dává se vozovkou napříč, okolo pravé boty zachycen cárek krepového papíru, opotřebované mávátko červeno-modro-bílé pod paží. Kloní se přes kamenné zábradlí a zdá se pozorně sledovat vodu, v níž s profanovaným odleskem chví se proslulé panorama Elsinoru. Vrátit se či prchat dál v riziku zaznamenání předčasné absence? Obracíme menší ze svých dilemat v otázku, zda lze reálně doufat, že s naším nepatrným přičiněním Rosenkrantz a Guildenstern, kteří nám nejsou v patách, neboť co třeba nahlásit, již zaregistrováno, stanou se po právu oběťmi vlastních pletich. Tak by to totiž mělo být či nebýt. Kolem se trousí mladičké pionýrky, jež modré a skládané sukénky uniform potají přistřihly v miny, bez tak již chabě chráněny vágním paragrafem o nezletilosti. Také jsme byli či nebyli pionýři, ale na trubku hrál Vrána. Slunce je předčasně letní a jako takové nebudí důvěru. K němu a k tribunám zvedáme hlavu vzhůru. V odrazu záblesku prvého z činitelů také prchajícího hudebníka v neznámé uniformě chviličku slepě vžouráme.
V ulicích řádí dnes žestě. Andulko Šafářova, kupředu levá. Někde jistě je ta tepna, tam asi, odkud sem plechové tóny doléhají, již jako zdravá, bouřlivá a rudá krev proudí jásající davy, hlasitě skandujíce od formulí konstruktivních a vpřed věci ženoucích, až po stupidně dětské nekoukejte z okna dolů, pojďte s námi do průvodu. Kdo však hůře znáší azonanci, nepůjde. A nebo s rádnými cévami opustí radostně pulzující tepnu a jako špatná krev stane se kdysi náběhem k městkům a nechutné sraženině, odhodí v proprietky v trikolóře a vytváří na nepatřičných místech těla aglomerace barevné skvrny. Hle, zahazují se nejenom strojově vyráběná a v narpách běžná, jak název prodejny sám vzácný a vonavý, mávátka, tyčky, nýbrž i něžná ruční práce, po upotřebení povaluje se v jarním prachu. Kroužek o průměru 20 cm muselo být slastné pevně ovíjet barevným papírem a pozorovat, jak se pruh vynutí šikmo ukládá závit přes závit, veden zakřivením šablony. Noha v pomalém a zadumaném kroku, jak ho známe z klasických režijních zpracování, došlápla na kroužek a jedno ze změti hadovitých chapadélek uvízlo v tkaničkový. A tak jde, kolem pravé boty zachycen cárek krepu, bezmyšlenkovitě ho za sebou vláčí a v nás i kolem jdoucích vzbuzuje dojem, jako by na krvavou nohu napadal. Kalhoty pozoru nehodné, dále je oblečen v lehonkou bundu z umělých hmot se stříbřitou metalízou. Až po 30 krocích se otáčíme. V slunci je obraz jeho zad silně rozostřen, tam, kde na oděvech téhož rodu stává reklamní nápis firmy či fotbalového mužstva, jenom tušíme modrou barvou napsané jeho jméno. Ano, asi ano, začíná to slovo velkým H a Honda to být nemůže, písmen je 6. Honda to není ani Hamlet. Helmut. Totožnost. Helmut má potíže s totožností. Nikdo mu neřekl, odkud kam sahá. Naslouchá svému sípavému dechu, po čtyřech obchází palčivou otázku. Kde stehno, kde kotník? Tam mlha a tma? Jen odsud a potud, to libové maso a bělavé kůstky. To se mi neřeklo, promluvil o sobě s dospělým tušením identity. Usedá na lavičku, park okolo, pilem se prohýbá a vlní, nohy si zakrývá listy a křidélky, laciným papírem s mrtvými slovy. Dobrý den, kozí den, děti se vesele smějí, ze školky domů žádné z nich nespatří, děsivou obludu ponurý her, krvavé koleno. Osmá scestná úvaha. Z hlediska prolnutí života literaturou a naopak rozeznáváme pouze tři druhy lidí. První život žijí, druzí o těch prvních píší a třetí to od těch druhých o těch prvních čtou. Člověk by se tedy měl snažit, aby jeho vztah k životu byl bezprostřední a on se mohl zařadit nejspíše do skupiny první, tu a tam snad i do druhé, do třetí však nikdy. Měl by tudíž především přestat číst, jelikož taková věc v životě jenom zdržuje a jeden se z knih stejně nic podnětného nedozví, jak říká námořník Teichmann v románu Žraloci a malé ryby od Wolfganga Otta. Ej. Dospívání. Helmut má užito 13 let z celku, některá proplazil, některá proběhl, příštích pár doufá i letět. Zatím však v lepkavém marastu vázne mu krok a noha propadá bez naděj. Tu zdravý rozum velí si zoufat, i kdyby křídla již nakrásně rašila. Až se vymaní a nad hlavy se vznese po hrubém vzorečku botiček pionýrek, bezpečně poznáme, čím se to kdy brodil.
Tauria. Nejkrásnější kniha, kterou jsme kdy četli, je román Konstantina Sedycha Tauria. My jsme neprožili indiánsko-kovbojské dětství, ani jsme nečetli Rychlé šípy, nevěděli jsme k posměchu ostatním hochům, kdo je Karel Máj nebo Jaroslav Foglar. My jsme byli literárně odkojeni Arkadiem Gajdarem a Borisem Polevým a upřímně jsme je milovali. Naše tehdejší hry se americkému západu vyhýbaly jako naše dosavadní cesty, ba ani na četníky a na zloděje nás to nebavilo, my jsme si s chlapci chtěli hrát výhradně na fašisty a Rusy. Že zrovna my jsme přitom tělesnili vyslance zla a pekel, rozuměj fašisty, rozuměj Němce, a nesli jméno namátkou Helmut, to byla jen touha učarovat ponurým ďábelnictvím dívenkám, pokud jaké přihlíželi. Ale v knihách, v těch krásných knihách, nad nimiž trávili jsme zprvu všechen čas a později alespoň pauzy v samohaně, v těch nádherných knihách, kde hrdinové i padouši byli vykresleni jasnými barvami a žádná spochybňující takzvaná psychologická hlediska se nepřipouštěla. V těch skvělých knihách, kde se jednalo jen o mezní situace a hodnoty, jen o život, smrt a čest a také přátelství, lásku a vlast, tam v těch úžasných příbězích totožnili jsme se povídce s hlavním kladným hrdinou. Jenom jeho jméno už si nepamatujeme, jenom ten stručný obsah bychom podat nemohli ani vlastními, ani cizími slovy. Protože po nich přišla Tauria, nejkrásnější román, jaký jsme kdy četli. Ach, Konstantine Fjodoroviči, když si představíme, že shodou jiných náhod mohl se nám do ruky dostat Beckettův Marfy nebo Strindbergův Osamělý, o Kafkovi nemluvě. Ale jak se stalo? Stalo se dobře. A my jsme si už nesčetněkrát představovali, že zemí, kterou obýváme, nejsou Čechy krásné, Čechy naše, nýbrž Tauria, kraj tajemného Zabajkalí, kde muži s mohutnými kníry jsou suroví k ženám a něžní ke koním, kde Roman Ulibin šílenou a beznadějnou láskou miluje Dašutku Kuzulinovou, Inokentý Kustov pije a zaprodává se, Semyon Zabережny unese kanon na předloktí a Anton Ferapin se neštítí nejnižších nízkostí. Avšak na které obloze svítí ta rudá hvězda, která zmámila Romachu Ulibina, a kde je ta dívka, aby jako Dašutka měla dva pružné snědé prsy? To je Tauria, pravý kraj našeho dospívání, kde jsme prožili nejkrásnější dny svého života a kde jméno Čeljabinsk zní jako výstřel do labutí. Já jsem přišel na svět v 50. letech. Tenkrát slušní lidi auta neměli. To se jenom buržují vozil v Chevroletech. Po Praze jezdili starý tramvaje. Vraťte mi nepřítele a jděte do háje. A jděte do háje. Nejšťastnější jsem byl v řadách pionýra. Dostal jsem svou první bílou košili. Pořád jí mám doma, už je samá díra. Rukávy mají rozedraný okraje. Vraťte mi nepřítele a jděte do háje. A jděte do háje. Miloval jsem vroucně stránky dykobrazu, kde se zesměšňoval kapitalista. Spod cylindru šilhal po Sovětském svazu. V potmě šilé tlamě doutník žmoula je. Vraťte mi nepřítele a jděte do háje. A jděte do háje. O Sovětský svaze hokejový králi. Jak mám zapomenout na ten rudý dres? Už tě pošpinili profesionály.
už je klidně pouštěj na ty turnaje. Vraťte mi nepřítele a jděte do háje, a jděte do háje. Hrávávali jsme si na narušitele, naše pískoviště páchla diverzí. Popravili jsme ho, i když plakal v celé, že už piky-piky s námi nehraje. Vraťte mi nepřítele a jděte do háje, a jděte do háje. A ty hrůzy z války ze Spojených států, co jsme pro ně nocí v pláči probděli, tulívali jsme se do náručí tátů, jako voni k srdci matky partaje. Vraťte mi nepřítele a jděte do háje, a jděte do háje. To je moje dětství ostražité bděle, s ohněm v srdci na rtech, s písničkou. Umím nenávidět třídní nepřátele, jejich přisluhovače a lokaje. Vraťte mi nepřítele a jděte do háje, a nebo do prdele. Jiří Dědeček se narodil 13. února 1953 v Karlových Varech, žije v Klánovicích. Vystudoval obor knihovnictví a vědecké informace na Fakultě filozofické univerzity Karlovy v roce 1976, na FAMU v roce 1987 obor scénaristika a dramaturgie. Po absolvování základní vojenské služby v roce 1976 pracoval jako tlumočník. Publikoval časopisecky a v Československém rozhlase, v roce 1983 na desce Suprafonu Ozvěny malých scén a v roce 1984 na desce Pantonu. Přeložil texty písní francouzského písničkáře Georges Brassense, které občas zařazuje do svého programu. Knižně je vydal v publikaci Klejme píseň dokola, Panton 1988. Předtím v roce 1987 vydal některé vlastní písňové texty ve sbírce Měsíc nad sídlištěm, Středočeské nakladatelství a knihkupectví Edice Peřej. Nejpopulárnější je v Československu ovšem jako interpret vlastních písní a průvodních textů k nim ve vystoupeních, již má za sebou nejméně tisícovku. Amatérské kazetové záznamy z těchto vystoupení kolují doma i v cizině. Jeho strojopisná práce Oběžník v současnosti naději na vydání doma nemá, vydáváme ji proto v zahraničí s připomínkou 21. výročí 21. srpna 1968. Proč jsem to načetl? A tak jako Jiřího Dědečka generaci přede mnou ovlivnili Arkádí Gajdar a Boris Polevoj, mne ovlivňovali folkaři a obecně pěvci se strunými nástroji, snad s výjimkou Jarka Rohavici a Jaroslava Hudky. Na Slunovratech a Portách mne přitahovali Brontosauři, Spiritual Quintet, Bard zaměření právnického, Samson Lenk, Žalman Lohonka, Ten veselý chlapík z Ostravy, Lenka Dusilová, vposledku Jan Burian a kolem mého roku 17. se k mým nejmilejším členům rodiny přidal i dědeček Jiří. Vydání jeho desky sice zůstávalo otázkou času, leč z mého pohledu načasování jeho LP Zabili trafikantku a knihy zásadního významu Oběžník nemohlo být lepší. Takto jsem do následků sametové revoluce přicházel ideologicky vyzbrojen díky oběma mne formujícím dědečkům. Dědečka vlastního, dnes již zidealizovaného, s vševypovídajícím jménem Čestmír, jehož občanský postoj zapřísáhlého komunisty s lidskou tváří roztříštil se o sled dějinných událostí roku 68 a stál moje rodiče možnost dosáhnout vysokoškolských met.
A zde tohoto dědečka Jiřího, jenž vedle občanských postojů, již z LP desky neznělo pochopitelně zdaleka tolik, jako z desek a prken malých zastrčených divadélek, v mém rodném městě to byla moje snad jediná návštěva prostor na Husově náměstí v budově kostelíka, formoval v době sametově revoluční a těsně následující moje dospívání. Jak jsem zjistil v této knize, vydané pár měsíců po listopadu, stejně eroticky zmatené jako to moje, což jednomu dávalo mnoho příslibů do budoucna. Najmě, že ze mne možná přes všechny ty zmatky vyroste člověk.